budete spařit, tak jak jste správně v létě děláte pro nás. Dámy a pánové, Šelia Cruz, jste tady pro vás první Šelia. Čiči to dráno! Thank you.
se mi ta červená trampka nekousne. Bez hladíčkoho, ale sama jsem na prostě bezpečí, protože my nekoušeme ten sebi, jak že jo. Já když si vydám zuby, tak tak přidám žužá. Takže za to byl bych si opravdu v pohodě, ale hlavně bych si zasloužil obrovský aplaus. Za to, že to zvládnu. Já tak krásně tam a krásku to vedle, to je ve přítomnině manželka, píchačka nebo je. Ne, tak já nevím, jak bych jí opatrně sdělila, že dneska bude domů sama, jako jo. Ne, jako určitě ne, nebojte. Přátelé, sami víte, že strada slyšou, jde opravdu jenom o zábavu. A já si myslím, že si to užíváte, protože sami vidíte, že začali jsme jako krásné infantilní dívenky a stejně, jak to bývá v životě, stárneme. Volký čelný krůz už taky táhne na pěkný přížeň. A já si myslím, že zpěvačka, která po mně přijde, tak už taky patří do té kategorie mumilí, obživí. Ale přátelé, je to super, že existuje, protože tuhle zpěvačku nám závidějí až v samotném Polsku. A to je co říct. Protože ne, že přátel by byla tak úžasná, ale ona opravdu je takovým symbolem českého národa. Ať se děje, co se děje, když začne hrát hudba, tak je všechno stranou. A až jí bulvár a vlastně celý národ dynamiky, jakmile slyší její písničky, tak je všichni milujeme. A proto, přátelé, já doufám, že oceníte, že tahle ta zpěvačka k vám přijala aj ty samotné říčky. No, ona žije v říčce. Zbytek národa je v prdeli, ale